Zdravím vás, byste se tu další videa a tentokrát to, dámy a pánové, bude video z naší série unboxingu, která na tomto kanále je velice nepravidelná, ale když už ji na kanále mám, tak většinou to znamená nějaký upgrade, nějaké vylepšení, něco nového, co by mi mohlo pomoct, případně něco, co bych mohl natáčet. A nevím, u her většinou ty unboxingy nedělám, ale třeba někdy uvidíme, jestli to bude třeba. Každopádně, dámy a pánové, vítám vás u unboxingu, kde teda už podle náhledovky a všeho můžete tedy vědět a odhadnout, co to bude. Dneska si představíme nový stativ, který jsem si objednal a doufám, že mi to dobře poslouží, protože má i světlo, všechny tyhle ty prvky, které jsem potřeboval, ať už teda to světlo, pevnější stativ, protože stativ, na který teď nahrávám, tak už má za sebou asi 4 roky práce, za což moc děkuju tomuto stativu, který každopádně budu používat i nadále, ale už ne v takové pravidelnosti. To ještě samozřejmě uvidíme, jak to vlastně bude s tímhletím stativem či s tímhletím, ale tenhle ten bude úplně famózní a pak třeba i do budoucna, když budu natáčet třeba venku, tak si myslím, že je úplně fantastický, což si vlastně řekneme za chvilku. Tohleto video nebude nějak dlouhý, takže pojďme v rychlosti na to, je to nezdržujeme. Jinak, unboxing už to nebude takový plnohodnotný, že bych vzal tyhle ty dvě krabice a otevíral to. Byl jsem hodně natěšený už včera, jo, a musel jsem natočit, nebo ne musel, ale chtěl jsem natočit jedno video, aby aspoň nějaký video bylo, což jsem říkal v tom včerejším videu, že teď je to takový jako divoký období, i když jsem sliboval ty videa, já se to omlouvám, prostě sliby chyby, tak aspoň něco, ať jsem chtěl natočit, tak aspoň něco jsem natočil a zkusil jsem teda novej stativ, který musím říct, že byl famózní na to, co jsem potřeboval natočit, což byly ty dresy. No a stativ mi teda přišel v těch dvou krabicích, který teda po natáčení vyhodím. Je to úplně basic, jo, konec konců ještě taková ta izolipa, všechno tohleto, který mi poslali tato stránka, za což moc děkuju, bylo to myslím ve slevě, tenhle ten stativ za nějakých 650 korun. Jo, to jenom abyste věděli cenu, tak jsem ho kupoval za tuhletu cenu a bylo to tak jako na random poslaný, to musím říct, že to nebylo prostě v nějaký nádherný krabici, jo, prostě tady tohleto světýlko s tím údržným zařízením, nebo ne údržným zařízením, prostě to, aby to drželo, tak to už je nějakým způsobem vyndaný, mám to dokonce, co tak koukám teď špatně, ale to si potom přenastavím, jo, jak to má vypadat, já jsem si říkal, že to nějak blbě jsem nasadil a OK, dobrý vědět. Takže tohle to přišlo teda zvlášť, tři komponenty, jo, takový ten držák na mobil, případně na foťák, jo, to si můžete případně jako změnit. Pak je tam, že jo, uchytný zařízení, který můžete díky tomu měnit polohy toho světla i toho mobilu. A pak samozřejmě světlo samotný, tak tohle to bylo zvlášť. No a pak ten stativ, který může mít až 2 metry, tak přišel týhletý krabici. Když to by bylo teda všechno pro krabice, no a teď si jdeme představit stativ samotný. Nebo stativ, jak tomu chcete říkat. Ono, já nevím, jak to bude vidět na celý video, protože fakt je to velký komponent, který jako, jak říkám, v první řadě, já jsem to tady udělal blbě, že jsem tohleto přimontoval sem a na to teprve tenhle ten údržnej, že jo, stativ na mobil a ono to má být tak, že tohleto má být pod tím světlem, takže to pak budu muset ještě přemontovat po natáčení tohohle videa. Kdy teda už to mám zapojený do zásuvky, rovnou vám můžu ukázat ty světla, jak to vlastně funguje, takhle se to zapíná, je to fakt jako hodně silná svatozář, kterou každopádně můžete ještě si různě nastavit, jo, tu úroveň toho světla, většinou se snažím dělat buď jako úplně na max nebo lehce pod maximální světlo. Potom teda můžete ještě měnit barvy, tohle to mi přijde jako taková nejvíc ideální na natáčení, protože tohle je takový jako trošičku agresivnější bílá, tohle je taková klidná bílá, no a pak je tady taková nažloutlá barva, která si myslím, že je solidní, ale na to natáčení ji budu využívat pravděpodobně nejmíň. Takže tohle by bylo asi pro to světlo, jak funguje, já doufám, že se vám to teda líbí a jak říkám, můžu to jedině doporučit, jako mám ten stativ 1-2 dny, ale fakt se mi strašně líbí, jenom že jo, to světlo, ten úchyt na ten mobil a víceméně, když zakoupíte jenom ty horní komponenty, tak to můžete dát i na ten stativ, který tady mám já, jo? Takže kdybych chtěl, tak to světlo, tenhle držák a to k tomu, tak můžu koupit samostatně, konec konců jsem vám to ukazoval v té jedné krabici. No a tenhle ten dlouhý stativ, který jsem koupil, tak ten je podle mě úplně famózní, jelikož když ho natáhnu, což ani nevím, jak to, moc to půjde, tak má 2 metry skoro, nebo myslím si, že to je nějak podobně velký jak já a při maximálním natažení dokonce větší. Takže pro mě je to úplně ideální na nějaký fotbalový challenge, takže
to uvidíte spíš v nějakých fotbalových challengech, jo, třeba behind the scenes, jo, já nevím, fakt jak maximálně to dokážu vytáhnout. Jinak teď v rychlosti máte teda tady tyhle ty úchyty, které musíte povolovat, jo, a v rychlosti vám jenom ukážu, že se to může takhle vysunout, tady zrovna to jde trošku stěží, takže to ještě trošku uvolníme, jo, a takhle jsem to trošku víc utáhnul, ale jo, můžete vidět, že to prostě po té tyči jde úplně v klidu. A pak to tady zpátky můžete zasunout, opět utáhnout, to stejný platí i pod tím, jo, snad to je všechno vidět, jak říkám, pokud ne, tak se o to omlouvám, ale nemám tady úplně ideální prostor na to, abych natáčel s tímhletím obrovský unboxing a nevím, nechce se mi tady dělat jako nějaký bordel kvůli tomu, ale prostě tu hlavní podstatu asi uvidíte, tady teda to stejný, když to uvolníme, tak s tím můžete takhle volně pohybovat, kdy teda v nějakém klidovém stavu, kde ten stativ potřebujete třeba nějakam uklidit, tak je úplně fantasticky, že se takhle stáhne, jo, utáhnete a ty tyče jsou u sebe, jo, úplně v klidu a pak zase uvolníte tenhle ten závit a můžete v klidu to roztáhnout, samozřejmě závisí taky jak moc to uvolníte, takže to uvolníme ještě víc. No a pak stačí jenom zatlačit tady na tenhle ten komponent a když to stlačíte, tak to, ty vole, tak to je hodně jako vysoko, hodně vysoko míříš, jo, a pak to teda nějak ve finále může vypadat až takhle, ale většinou si myslím, že to bude nějak spíš takhle, jo, na tyhle ty nožičky stát tenhle ten stativ úžasný, který teda ještě jednou fakt, jak říkám, jsem neskutečně za něj rád, že jsem si ho koupil, protože ta výška, to je něco, co mi tenhle ten stativ dát nemohl. Tohle je takový jako mini stativek a při těch fotbalových challengech to bude opravdu znát. Každopádně, dámy a pánové, to by bylo asi všechno z tohohle unboxingu. Já doufám, že se vám tenhle ten unboxing líbil. Pokud ano, můžete nechat samozřejmě like, komentář či odběr. Nejvíc mi udělá radost pochopitelně odběr. Mrkněte do popisku, tam máte teda moje sociální sítě, nějaký věci k unboxingům, ale hlavně stránku, kde jsem kupoval tenhle ten stativ, můžu maximálně doporučit za tu cenu. Z té stránky jsem fakt jako spokojený, jak jsem říkal, prostě ta výška toho stativu, to, že si můžete koupit tyhle ty komponenty zvlášť, všechno je úplně fantastický za tu cenu, poměr výkon a jo, akorát tady prostě moje chyba, že jsem tohleto přehodil, ale jinak si myslím, že všechno je tak, jak má být a musím říct, že to je fakt famózní, hlavně teda ty světla, který vám asi můžu zapnout jenom tak jako na rozloučenou do tohohle videa. Nezapomeňte mrknout do playlistu, tam teda máte oba dva unboxingy i z tohohle mikrofonu, který nevidíte, a z tohohle stativu pohromadě, ale jsou tam i další videa, takže mrkněte do playlistu, určitě vás to nějakým způsobem hodí do tohohle světa mýho kanálu mnohem lépe, protože si ty série budete moci zlínout pohromadě. Mějte se krásně a vidíme se u další videa. Tak, čau.